Přátelé, já jsem vám chtěl ze srdce poděkovat za peníze, které jste nám poslali. A opravdu bylo jich, my jsme to nečekali. Já se přiznám, já jsem osobně to čekal třeba kolem 100-150 tisíc. Ono nakonec se tam sešlo dneska k 428. Pro náš film je to bohatě dostačující. Uděláme ho v takové kvalitě, aby se nám všem líbil. Doufám, že se bude líbit i vám. A kdyby peníze nějaký zbyly, tak je použijeme třeba na nějaký další projekt. Rozhodně musím říct, že mě nejvíc dojalo to, že vlastně ty částky vůbec nebyly zbytečně velké, třeba 200 korun, 500 tisíc. Byly i větší částky, ale samozřejmě takových zasilatelů bylo míň, ale že se po takovýchhle částkách sejde takováhle cifra, to myslím, že svědčí o tom, že jsme si dobře vybrali zemi, ve které žijeme. Ještě jednou díky.